OK, takže zdarec, dnes tu máme další video z naší nové série Euro 2016 a dnes tu bude poslední zápas skupiny proti Turecku. Opět jsem poskládal sestavu, vypadá takhle, ale jinak já doufám, že se vám tato série líbila a určitě budu rád, pokud tento poslední díl ohodnotíte lajkem. A my půjdeme na zápas proti Turecku a bohužel i když vyhrajeme, tak ze skupiny nepostoupíme, protože jsme proti Chorvatům potřebovali aspoň remízu, bohužel jsme gól nedali. Takže jdeme na poslední zápas proti Turecku. Nebudu se vymlouvat, máme těžkou skupinu a máme hroznou národní sestavu. Takže je to něco jako opravdu výborně šural. A jinak chystám se natáčet i Kopu Ameriku, takže pokud bude zájem, pište do komentáře. Rida! Vladimír Darida, nádherný gol! Tak to je neskutečné, takhle nádherně to trefit. Podívejte se na to, rozehráli jsme roh takhle na vápno, tam stál Darida a takhle vypálil a nádherný gól, vedeme 1-0. Výborně, teď máme útok, Šural netrefuje bránu, teď pozor tady na turecký protiútok, Arda Turan. Výborně, pozor, teď jsou tu zmatky, Petr Čech, výborně. Topal neprošel, Turci zatím marní v přechodu do útoku. A máme tu poločas a zatím vedeme 1-0 po nádherném gólu Vladimíra Daridy. Tady další faul. A je to opět za žlutou Ladislav Krejčí, dostává žlutou kartu. Pozor, teď tady útok Petr Čech, výborně. V tom zápase se toho nic moc neděje. Plašil. Jaroslav Plašil, výborná střela. Ten počítač hraje strašně jak takticky, že se vůbec nežene do útoku a proto se toho nic moc neděje v tom zápase. Teď tady můžou Turci postupovat. Pozor teďka tady na tento útok. Výborně. Tak, Tomáš Rosický, co teď udělá Tomáš Rosický? Výborně. Je tu Šural. Šural! Doražka, je to gól, vedeme 2-0. Tomáš dnes si dává gól na 2-0. A vypadá to, že tento zápas vyhrajeme. Rozhodčí nastavuje 4 minuty. Turci se ještě snaží o nějaký útok. Ale tady byl faul, si myslím. Ano, bude to další karta. Nebude to karta, je to jen domluva. Erkin bude zahrávat přímák. Je ten den. A je tu konec zápasu, vyhráli jsme 2-0 nad Tureckem a máme 3 body ve skupině, každopádně nepostupujeme bohužel, takže jsme dopadli jako v realitě. A já teda doufám, že se vám tahle kratší série Euro 2016 líbila. Hráli jsme za Čechy, takže jsme neměli moc velké šance ani postoupit, protože jsme měli těžkou skupinu, ale aspoň jeden zápas jsme vyhráli. Takže určitě budu rád, pokud podpoříte tuto sérii nakonec lajkem a pokud chcete i sérii z Kopy Ameriky, tak pište dolů do komentářů, jinak jak můžete vidět, Německo vyhrálo Euro, tak uvidíme, jestli to tak bude i doopravdy. No a uvidíme se zase u dalšího videa, takže zdarec.